Ale myslím si, že teď už je čas se zeptat tady pana doktora. Na něco. Na něco. Jak se máte, pane doktore? Se mám dobře. Děkuju. Já děkuju za naladění a rád ještě tady v tomto úvodu bych rád zmínil, že my se neustále určitým způsobem synchronizujeme v poli, ve kterém se nacházíme, takže já mám rád tyto osobní setkání, protože do tohohle pole, ve kterém se nacházíme, tak do něho každý z vás něco přinesl. A mě se lidé často ptají, o čem budu hovořit, a já nevím. Protože v okamžiku, kdy povolíte tu uzdu té kontroly, což pro mě téma kontroly bylo velké, tak vlastně nevíte, co hovoříte a necháváte ty slova jenom plynout na základě toho, jaké to pole je. A proto já mám rád třeba i konstelace, což je taková, řekněme, technika, kde skutečně v tom poli těch lidí s určitým zadáním se vytvoří nějaká hra, nějaký příběh, do kterého se vkládají do rolí toho člověka cizí lidé a oni zažívají skutečně reálně ty emoce a pocity těch daných osob, do kterých byly vlastně, do jakých rolí byly vloženy. To je fascinující záležitost. Já jsem to zažil na vlastní kůži a nikdy bych tomu nevěřil, protože jsem velmi, jaksi, mám dominantní tu rozumovou složku, která sebou nese právě velkou míru kontroly, sebekontroly a kontroly svého okolí. To je můj program, schéma mého ega, který jsem si odnesl jako jedno ze schémat ze svého dětství. A já jsem byl na takových konstelacích poprvé a já jsem se modlil, aby mě nevybrali. Já říkám, já jim to pokazím, prostě pokazím jim to, nevybírejte si mě, ne, vůbec se nedokážu uvolnit, jedu hlavou, budu vymýšlet, co mám dělat a říkat, prostě to je k ničemu, takhle to nefunguje. Samozřejmě si mě vybrali jako prvního. Že? A normálně mě tam teda postavili do té role nějakého kluka, dali tam další jako postavy, většinou se to týká rodinného systému. Teď ten konstelář tu konstelaci jako rozjel. A já první, co jako... A teď jsem tam začal brečet. Prostě neuvěřitelná záležitost. Já říkám, co se to děje? Prostě začal jsem tam rvát. Prostě, že jsem totálně cítil lítost, smutek a slzy v očích. Jo? Nepochopitelná záležitost pro člověka, který je rozumově založený. Od té doby jsem začal takhle házet vidle mému rozumu do cesty. Dost tomu pomáhá i Jaroslav Dušek, protože mě občas pozve na nějakou akci, jako je Potní chýše, přechod žhavých uhlíků, nebo jsem si udělal kurz mimosmyslového vnímání pro děti, takže naraz tam někdo vidí bez použití zraku. To je výborná zkouška pro rozum. Opakovaně kontrolujete tu masku, že jo, a tak dále. Takže z tohohle hlediska já mám rád právě tyto osobní setkání z toho důvodu, že my jsme tady vytvořili určité pole, do kterého byste něco přinesli a zároveň s tím i mám radost, že i malé děti něco přinesli, to jsou čisté duše, ne jako my už zanesení, tak zároveň jste si přinesli určité obranné mechanismy. A my se dneska budeme bavit o zdraví, co s tím všechno může souviset. A z mého pohledu jedno z toho nejpodstatnějšího, by se dalo říci, je, že skutečně my máme silné obranné mechanismy proti změně. Změna z neurobiologického hlediska je něco, co je velmi rizikové, velmi nebezpečné. My historicky skutečně jsme naprogramováni na to, aby jsme se neměnili. Prostě máme v sobě nějaký schéma, který z určitého úhlu pohledu je funkční a důkaz toho, že je funkční, je to, že žijete. Protože to schéma má hlavní úkol, abyste přežili. Ale to, že už se potýkáte v opakovaném utrpení nebo nemoci,
to už to schéma tolik nezajímá, protože z určitého pohledu je splněn cíl. To znamená zůstat v té komfortní zóně, kde je smrádeček a klídek a hlavně se nezměnit. A tohle umí udělat ty obranné mechanismy. Skutečně, když teďka tady budu něco vykládat a venku by z vás vyspovídal, co si z toho pamatujete, co si z toho berete, tak každý mi řekne něco jiného. Protože máte určité svoje filtry, máte systém, který chce a nechce něco slyšet a to, co nechce slyšet, to neslyší. Je to hezky popsáno, nebo hezky o tom mluví i Jaroslav Dušek, jak ti indiáni neznali lodě, tak je neviděli na tom moři. Jo, prostě pro ně neexistovali. Oni nevěděli, o co se jedná, tak prostě ten mozek jim to vypnul. Neznám, jaká loď prostě. Vypnu to. A takhle skutečně fungujeme. A tím pádem, jak se to dá obejít? Jak se dá obejít teda tohle, aby jsme vůbec měli šanci se změnit a pochopit, jakým směrem a jak? A k tomu je potřeba si vypěstovat, vykultivovat, vychovat určitou vnímavost, všímavost. Protože já jsem rád, že tady je Honza Rak, se kterým se bavíme hodně o kvantové fyzice. On se snaží snížit na moji intelektuální úroveň, abych tomu rozuměl. Nechtám se ho, jak to vnímá, prostě snažím se z toho vzít to nejlepší. A skutečně my jsme tím středobodem toho svého vesmíru a všechno, co se děje kolem nás, z určitého úhlu pohledu je to, co generuje to naše vědomí. A tím pádem vy máte neuvěřitelnou možnost. 24 hodin denně, 7 dní v týdnu být ve hře vašeho vnitřního světa, který se realizuje venku. To znamená všechny vaše pocity, emoce, vztahy, zdravotní obtíže, všechno reflektuje vás. A vy se na tomhle můžete učit. Jenomže to není tak jednoduché, protože samozřejmě do jisté míry trpíte tou selektivní hluchotou a selektivní slepotou, takže vy prostě to nevidíte a neslyšíte ty věci. Jenom je potřeba sebrat určitou odvahu a vůli si jakýmsi způsobem uvědomit, že může být všechno jinak, než si já teď myslím. To znamená říci, fajn, tak já něco nevidím. Já něco neslyším. Zkusím uchopit tyto svoje obranné mechanismy a zkusím být více otevřený. Zkusím sebrat tu odvahu a otevřít tu obranu. Já miluju, vždycky u toho brečím, vždycky mě dostane Brené Brown a její videa a knížky Síla zranitelnosti, kde lidé si myslí, že odvaha je na druhé straně oproti zranitelnosti, která se prezentuje, že je slabost. A že odvaha je síla a zranitelnost je slabost. A mě velmi dává smysl její učení, protože ona je vědkyně, která se zabývá zranitelností, studem, strachy, hodnotovým systémem. A moc hezky o tom hovoří. A vy proto, abyste mohli být zranitelní, tak k tomu potřebujete odvahu. Protože v okamžiku, kdy nechcete být zranitelní, tak si nasazujete pancíře. A v okamžiku, kdy si nasazujete pancíře, tak to je ten obranný mechanismus, který vám neustále bude filtrovat, co je teda pro vás ještě bezpečné, co je pro vás ještě komfortní. Jenomže kde tohle potom naráží? No naráží to v okamžiku, kdy člověk ztratí svoje zdraví, začne mu vlastně nevyhovovat ten jeho stav a začne vlastně hledat, čeho nebo koho je to vina. Takže začne se orientovat ven a i orientace na tělo je už orientace ven. Protože naše tělo je vnější projev našeho vědomí. To je jenom vnější projev. To není jako co jsem já. Co jsem já vlastně? Jsem tělo, nebo jsem vědomí, jsem mysl?
co jsem já? Já beru svoje tělo jako svůj jenom projev. Prostě neustálý dynamický projev, který se v každou setinu sekundy mění. Každou setinu sekundy. A v okamžiku, kdy ten projev se mi z nějakého hlediska nelíbí, no tak v tom okamžiku budu muset sebrat veškerou odvahu, budu muset schodit to brnění a budu muset skrze svoji zranitelnost a otevřenost začít zkoumat, kdo vlastně jsem a co ten můj projev vlastně vytváří. Co uvnitř mě vytváří ten můj projev. A my jsme tady nakousli, když jsme přišli v odlehčeném duchu, téma, které všechny dneska objímá, téma koronaviru. A já bych tomu řekl jednu věc. Lidé se mě ptají na názor a já opakovaně tvrdím, že nemám strach. To není o tom, že strach je něco, co je negativní. Strach má ochranný charakter. Strach nás má skutečně chránit před nebezpečím. Mark Twain řekl, že 99% strachu, které máme, se nikdy ty obavy, z čeho máme, se nestanou. Mně hezky k tomu sedí jedna taková anekdota, příběh, kdy poutník potká smrtku s kosou a ptá se jí, kam tak spěcháš. A ona říká, Pán Bůh mě poslal, abych odvedla 50 tisíc lidí. Ten poutník ji potká za nějaký čas a říká jí, ty jsi nedodržela svému slovu. Na mor zemřelo 150 tisíc lidí. A ona říkala, ne. Já jsem usmrtila 50 tisíc lidí, 100 tisíc lidí zemřelo strachem. A takhle to skutečně funguje, že naše mysl je schopna vytvářet strach ze strachu. My máme strach, že se budeme bát a že budeme teprve možná v ohrožení. Obrovské množství strachu nemá reálný základ a tím pádem si ten organismus s tím nedokáže biochemicky a fyziologicky poradit. Protože v okamžiku, kdy se koronavirus nezhmotní v tygra a nebude na mě číhat tady za rohem, abych já skutečně měl strach z toho tygra, tak fyziologicky vás ten strach bude tak drtit, že vám oslabí váš imunitní systém a budete mít mnohem větší riziko, že ten průběh bude horší. Mně bylo umožněno, že jsem se dostal na určitou úroveň vědomí, kde mám volbu. Kde mám volbu a můžu se rozhodnout. Lidé na jiné úrovni vědomí tu volbu nemají. Takže velké množství lidí je velmi jednoduše manipulovatelných strachem. Prostě tak to je. A já jsem na úrovni vědomí, to mi bylo umožněno, to není nějaká moje kvalita, že bych byl lepší než ten druhý, prostě takovým způsobem mi to bylo umožněno. A já mám volbu, to znamená, že v okamžiku, kdy se něco takového objeví, tak já se snažím k tomu nějakým způsobem přistoupit. A pokud si můžu vybrat, tak jsem se rozhodl se nebát. Rozhodl jsem se, že s touto situací naložím tak, že se nebudu bát tohoto typu ohrožení. A samozřejmě tohle dává smysl lidem, které jsou na podobné úrovni vědomí jako já. A samozřejmě nemůžu přesvědčit ty lidi, kteří jsou na jiné úrovni vědomí, kteří se vlastně bát chtějí. Protože další otázka, která je, kdo se bojí? Kdo se bojí? Kdo se bojí v tom systému? Kdo má strach? A z čeho? V okamžiku, kdy si lidé začnou pokládat správné otázky, tak jim budou začínat chodit hluboké odpovědi, které jim můžou přinést právě vývoj na další úrovně vědomí. Protože to, kdo má strach, je ego. Myslíte si, že to miminko, které tady běží, nebo dítě, myslíte, že má strach z koronaviru? Kolik má let?
nebo měsíců? 14 měsíců. Zhruba do 2 let nemáme ego. Proto, kdybych nechránil Emičku, aby neskákala po palici z gauče, což jí připadlo jako dobrý nápad, tak by to mohla škaredě odníst. Myslíte, že já bych v dnešní době tady skočil z pódia po palici? Protože mi to připadlo jako dobrý nápad? Neudělal bych to. Protože moje ego by mě zastavilo. Moje ego, který vytváří moji identitu, by mi řeklo, Honzo, hele, jako já mám za úkol, aby jsme to tady dali. Jo, abys přežil. Jo, to je jeden z našich úkolů prostě. Pojďme přežít, pojďme se domluvit na tom, že to dáme a že přežijeme, že se o sebe budeme starat tak, abychom přežili. Což 14-měsíční dítě nemá. Tomu je opravdu koronavirus úplně ukradený. Jo, je to podobný, jako mě tam často chodí, já jsem potkal na ulici 3nohého psa. Já jsem si říkal, když má člověk 3 končetiny, tak bývá dosti jako nasraný. Jo, protože naraz jako si říká, tyjo, to je život. Prostě já mám 3 končetiny, chybí mi ruka, nemůžu tohle, támhle to. Představte si, že ten pes byl šťastný. On měl 3 nohy a dovolil si být šťastný. Protože mu nikdo nediktoval, aby se fixoval na ty svoje omezení, které má. On se orientoval na život a na radost, kterou mohl zažívat, i když 3 končetinama. Takže nás silně strhává do role strachu naše ego. A ta vyváženost toho, do jaké míry se nám to děje, ta právě souvisí s úrovní našeho vědomí. Takže, ano, řekni. Honzo, zmínil jsem na začátku konstelace, s kterým mám taky velké zkušenosti. Jak bys to viděl z toho konstelačního hlediska? Protože to si myslím, že souvisí s tím vědomím. Podívat se třeba na ten koronavirus z toho konstelačního hlediska, vlastně co to je? Co to je za hru? Co to je za model? Těžko se to dá samozřejmě prohlídnout z hlediska mojí mysli pouze a rozumu. To, co bych řekl, je, že v průběhu našeho života od početí budeme čelit výzvám. Početí a vývoj organismu v děloze matky je boj o život. Je to boj o život té matky a je to boj o život toho dítěte. To znamená, že my neustále od početí čelíme nějakým výzvám. Jsou tady ženy, matky. Jsou tady muži, kteří byli u porodu. Věřím tomu. Co je porod? Porod je boj o život matky a dítěte, jestli vlastně do jisté míry si zaslouží žít. Jestli ten život je vlastně silnější než to ohrožení. Já jsem byl u porodu a byl to pro mě obrovský transformační proces. Že to bylo neuvěřitelné vidět tu ženu, jak prostě se do toho pouští, do toho vlastně vědomého ohrožení života a života v sobě za účelem, aby ten život pokračoval dál. A skutečně my těm výzvám čelíme po celý život. Akorát, že v každé době, teď myšleno historické době a věku, ty výzvy jsou jiné. Proto já jsem sdílel tu tabulku, kde riziko na úmrtí koronaviru je do určitého věku 0,2%. To je, předtím se nedá pojistit, nemůžete se pojistit před smrtí. A dřív nebo později, co vám může hodně pomoci, jsou existenciální otázky. Dneska jsme se o tom bavili s jedním pánem v ordinaci, kterého neustále dohání jeho perfekcionalismus. To znamená, nic, co udělá ve svém životě, není dost dobré. Já s tím mám velké zkušenosti, takže to se mnou rezonovalo. Pán měl 50 let zhruba, vybudoval firmu, ale firma ze 100 subjektů v České republice je 20.
není první, je 20. A takhle mi vyjmenoval x věcí, kde vlastně stojí za prd, není dost dobrý, nikdy neudělá nic dobře, všechno pokazí. A on říkal, mně přišla taková věc, já jsem si představil, jak bych hodnotil tuto svoji situaci na smrtelné posteli. Jak bych hodnotil tuto situaci? A je fascinující, když byly výzkumy a ptali se lidí na smrtelné posteli, čeho litují. Čeho si myslíte, že lidé litují na smrtelné posteli? Litují toho, co neudělali. Ne toho, co udělali. Nelitují toho, co získali nebo nezískali, ale jak žili. Zkuste, a ne náhodou, Indiáni dělají rituály smrti. Prostě a jednoduše se vlastně projdete tím rituálem smrti a do jisté míry tím dostanete pod kontrolu svoje ego. Protože když necháte se umřít a neumřete skutečně, tak velmi často umře vaše ego. Ale ono neumře úplně. Ale ono do jisté míry dostane takovou ránu, že vás do jisté míry nechá být, nebo respektive něco ve vás se přestane s tím egem identifikovat. A to vede, k tomu vede obrovská úleva potom, s tím spojená. Zkuste si doma položit otázku, že v okamžiku, kdy to jednou přijde a budete na smrtelné posteli, čeho budete litovat? A tím pádem můžete dostat odpovědi na to, co dnes můžete udělat pro svůj život. Protože to fascinující na tom, když zkoumáte nemoci a když zkoumáte lidi, kteří jsou chronicky a vážně nemocní a nevyléčitelní, tak to má několik společných aspektů. Velké množství lidí se uzdravilo, když přijali svoji smrt. Jarda Dušek mi vyprávěl příběh holčiny, která měla nádor mozkového kmene, byla u neurologa, neurochirurga, řekli, nemůžeme operovat a tak dál, a tak dál. Nemůžeme vám nic nabídnout, je to příliš rizikové. Ta holčina prošla nějakými procesy, kde na konci toho procesu bylo přijetí své smrti. Ten nádor zmizel. Vrátila se k tomu profesorovi, ten profesor řekl, no, už jsem to párkrát viděl. Takovýmto způsobem, to je jedna z věcí, která hodně vlastně pomáhá přiblížit se tomu svému zdraví, to znamená pochopit vůbec to, že jsme tady na určitý čas. A že jak s tím časem nakládáme, že to je to, oč tu běží. A druhá věc, která je společná pro lidi, kteří se uzdravili, je, že oni se přestali fokusovat na ten problém. Oni se začali orientovat na řešení a změnu svého života směrem ke svým radostem. Protože nemoc a její omezení vždycky je vodítkem, vždycky. Když se podíváte na to, co ta nemoc vlastně přináší do toho systému, protože ten systém je systém tělo-mysl a systémy tvoříte ve vztazích, v sociálních. My tady vlastně vytváříme do jisté míry systém teď a v tom systému vždycky existují nějaká pravidla. Z tohohle hlediska pravidla komunikační, protože de facto žijeme v době informační a není nic podstatnějšího než informace a jak s něma nakládáme. A z tohoto hlediska, v okamžiku, kdy ten člověk se přestal fokusovat na daný problém, ale začal se věnovat tomu, jaké benefity mu přináší ta nemoc a jestli je schopen ty benefity získat i bez toho, aniž by byl nemocný. Příklad je, mám spoustu lidí, kteří na základě své nemoci například jsou nuceni zpomalit. Mám spoustu lidí, kteří díky své nemoci udělali rozhodnutí
odejít z práce, která je nebavila. A z opačného gardu mám spoustu lidí, kterým nemoc přinesla například pozornost jejich okolí. Protože musíme si uvědomit to, že v okamžiku, kdy žijeme plně identifikováni se svým egem, tak jsme identifikováni s určitou iluzorní identitou. To znamená, já mám vytvořenou nějakou iluzorní identitu, kdo jsem já. To je moje iluze mého ega, kde Honza je Jan Vojáček, byl vychován dobře, je to hodnej kluk, který pomáhá lidem, který dělá všechno nejlíp, jak umí, hraje výborně fotbal, vystudoval medicínu, našel si ženu, pracuje na klinice, má dítě. S touto identitou se ten můj systém ráno probudí. Takhle. Naskočí. Takže jedem. Vzorec, Jan Vojáček. Št. Co dělá vlastně ráno Jan Vojáček? Jo, dá si teplou vodu s citronem, tohle protáhne se, jede do práce, tam pomáhá lidem, aby něco pochopili, jede z práce, jo, a jede. Kdy nastává s tím potíž? V okamžiku, kdy já nejsem jaksi stotožněn s tím projevem, tak v tom okamžiku já musím tuto iluzorní identitu začít přezkoumávat. Což já intenzivně dělám posledních 10 let, protože jsem zjistil, že ta moje původní iluzorní identita vedla můj systém do nemoci. Protože v okamžiku, kdy moje iluzorní identita vytvářela dojem, že bych měl být klasický lékař, já jsem si ani nevybral, že bych chtěl jít na medicínu. Já skutečně jako ze hlubokého srdce a vášně bych si nevybral medicínu v té době. Jenomže můj automat, čili iluzorní identita mého ega, mi vybrala medicínu. Protože otec je doktor, děda je doktor, strejda je doktor, teta je doktor. A protože systém tělo mysl Honzy neustále poslouchalo ve svém dětství a dospívání, že nás matka vychovává k průměrnosti. Představte si, že posloucháte neustále, vám chodí věty, ty je vychováváš k průměrnosti. Si vemte, co si z toho ten systém odnese, co jsem si z toho mohl odnést. Nejseš dost dobrý. A nikdy se nezavděčíš svému otci. A z tohohle hlediska, co bylo na výběr asi tak? No tak zkusit aspoň se tomu trošku přiblížit, aby teda ten táta měl trošku radost, aby teda mě přijímal, aby nebyl tak zklamaný ze mě, že třeba, já nevím, půjdu prodávat kytky. No tak půjdu na medicínu. Jdu na medicínu, teď se tam de facto trápím, protože dvojka je špatná známka. Jo? V rodinném systému VAčku je dvojka možná kvalitebná, ale u nás je to překvalifikováno na nedostatečná. Takže teď si vemte, že máte jedničku, pochvala nepřichází. Máte dvojku a to už je, jak kdyby vám dal někdo do ruky bič, strš, strš. Jo, víte, jak se sebe poškozovali dřív ti lidé třeba pro víru v něco. Sebemrskačství. No tak jsem se sebemrskal. Snažil jsem se hodně i ve fotbale, tak jsem dokonce chytal první ligu. Jenomže měl jsem takovej strach, že to klukům pokazím. Že jsem to často udělal. Protože jsem si vybral dalšího otce, další otec byl trenér Petržela. Trenér Petržela byl taky výborný perfekcionista. Takže pamatuju si doteď, kdy jsme měli první jarní kolo, já jsem podzim se nějak tím protrápil, něco se mi povedlo, něco jsem pokazil, občas jsem byl v sestavě kola, občas tragéd kola, takhle jsem mezi tím osciloval. Pamatuju si doteď, že bylo první jarní kolo, totální tlak, protože jsme hráli o záchranu,
Přišlo 12 000 diváků, byla to úžasná atmosféra, plná jedna tribuna Ostraváků. A 1-0 jsme prohrávali, dlouhý balón za obranu, já jsem vyběhl, jak se říká, do tmy. Teď nevím, který z těch hráčů mě přehodil a byl gól. Takže průšvih. 2-0, 3-0, 3-1, konec. Trenér Petržela to sestříhal a na vyhodnocení zápasu, na který jsem se ohromně těšil, to pustil 10krát za sebou. Honzo, řekni mi, jak můžeš být tak blbej? Kam jsi běžel? Pak jsem to viděl ještě 5krát ve zprávách. A představte si, co dokáže ta mysl tohodlo perfekcionisty sebemrskače. Já jsem v týdnu přišel za trenérem, že příští zápas nechci chytat. Kluk, který celý život sní o tom, že bude v první lize, že každý kluk sní, že bude v první lize, ale nikdo mu neřekne, jaký to pak je. Obzvláště, když je perfekcionista. Je to dost strašný. Tak sám se denominuje ze sestavy. Sám se vyhodí. V okamžiku, kdy? A to už bylo v době, kdy jsem měl vystudovanou medicínu. Kde dvojka byla špatná známka, proto jsem měl pro jistotu ze všech státnic jedničku. A začaly se mi objevovat divní příznaky. Už ve druháku na medicíně. Takový jako, mi začaly vlnky tady v lítkách, takový jako záchvěvy. Takový fibrilace se tomu říká odborně svalový, fascikulace, záškuby. Teď si vemte, co se začne odehrávat v mysli mladého medika. Přijdu na to, co mi je. Takže jsem to začal zkoumat. A samozřejmě, že tyto příznaky jsou příznaky možné autoimunitní neurologické poruchy. Jako je roztroušená skleróza, amyotrofická laterální skleróza. A teďka já jsem chytl takovou vnitřní paniku, že vlastně budu mít tuto vážnou nemoc, že jsem ani nešel k doktorovi. Jo, doktoři mají výbornou vlastnost, že oni většinou nechodí k doktorům. Asi ví proč. Takže já jsem ani nešel si to jakoby potvrdit nebo vyvrátit. A zároveň mi to něco přineslo. Mně to přineslo takové jako vnitřní klid, stejně to v prčicích celý. Stejně umřu a už není důvod jako se obávat něčeho dalšího a mít neustálý stres ze všeho, z celého života. A tady pak přijdou ty okamžiky, které vlastně mění ten váš směr. Můžeme tomu říkat aha momenty. Můžeme tomu říkat kvantové skoky. Speciálně pro Honzu. A ten se mi stal, a to bylo fascinující opravdu, a velmi bych doporučoval tyto skoky občas provozovat. A dá se to dělat takto. Sedíte v kavárně. A bylo to v době, kdy jsem chytal vyhlavě, měl jsem úžasnou formu fotbalovou a bohužel o nějaký bodík nám nevyšel postup do první ligy z druhé. A mě to tak jako sejmulo, jo, prostě jak to, že jsme nepostoupili. Takže to byla prohra velká pro mě, že jsem nepomohl tomu týmu postoupit do první ligy. Nesplnil jsem očekávání, zklamal jsem. A tento stav toho vnitřního zklamání a té obrovské frustrace byl ve mně zakořeněn. A teď si vemte, že takhle sedíme s kamarádem Tomášem Černým u kávy a on chytá nějaký rok už ve Skotsku. A ten směr té identifikace s vlastním já a s tím egem vám jasně říká, co máte dělat dál. To znamená, že další dvě jasné cesty byly, buď půjdeš dál chytat fotbal, protože jsem měl nabídku z první ligy, protože ten trenér, který skončil v Jihlavě, tak šel do Příbrami, do první ligy, volal mi pan Starka,
Pan Starka mi volal, že jdu teda do Příbramy. Spíš mi to oznámil. Asi nečekal, že nebyl zvyklý, že mu někdo oponuje. Měl jsem nabídku do Příbramy, do první ligy a mohl jsem jít dělat lékaře. Naprosto jasné volby. Z pohledu identity mé to bylo jasné. Nic jiného nepřipadalo v úvahu. Tak jsem, buď půjdu dělat něco, co má smysl ve sportu, nebo půjdu dělat to nejvíc, co jde v tom, kde jsem dosáhl nejvyšší možné vzdělání. A teď si vemte, že ta vnitřní frustrace či něco vám řekne, já na to prdím prostě. Jako kdo mi tady tohle má co diktovat? Mě už to prostě nebaví. Já už tuhle hru hrát nebudu. Zavolal jsem Starkovi, nejdu do Příbramy. Zavolal jsem otcovi, nejdu dělat doktora. Zvažoval jsem další možnosti a naštěstí tam seděl ten Tomáš. A úžasný kluk, se kterým jsme si výborně rozuměli, na stejné vlně. A mě vždycky lákalo jít někam ven. Tak já říkám takhle u té kávy, Tome, já letím s tebou. Tomáš, počkej, jak jako letíš se mnou? A říkám, já letím s tebou do Skotska. Jsem se teď rozhodl. A on říkal, to je výborný nápad. Takže aniž bych měl jediný klub domluvený, aniž bych měl peníze, aniž bych věděl, co tam budu dělat, tak jsem věděl, co přesně nebudu dělat. Už nebudu chytat v první lize a nebudu dělat doktora. Už si nenechám diktovat okolím, co je pro mě to správné. Tento moment mi změnil celý ten můj systém. On ho vlastně zkratoval určitým způsobem. Protože ta identita toho ega dostala hrozný záhul. Protože samozřejmě, že tam v tomto okamžiku je ten modus, o kterém jsme se bavili na začátku, objeví se strach. Strach ze změny. Strach z kroku do neznáma. Strach z toho, že sundáte to brnění a začnete být zranitelní, začnete být autentičtí, začnete se projevovat tak, jak vám to skutečně říká to vaše hlubší, vyšší, jakékoliv jiné já, než je to malé já, což je ta identita toho ega. A chtěl bych vám, přál bych si, abyste zažili ten pocit, když jsem přistál ve Skotsku. To bylo, jako kdybych se sjel na LSD. Prostě to byla taková úleva, kterou jsem nikdy v životě nezažil do té doby. Nikdy. Protože malej Honzík od početí porodu, výchovy, dalšího dospívání byl v neustálé tenzi. V neustálé tenzi, která mu způsobila navíc to, že se musel odpojit od svých vnitřních pocitů, protože to bylo příliš zraňující. Musel se začít chovat jako hodný chlapec. To znamená neříkat svůj názor. Nebýt moc vidět. Být hodný. Nezlobit. Tak tohle všechno byla strategie přežití malého Honzíka. A teď si vemte, co se muselo odehrát ve mně, když já jsem tuto strategii prostě a jednoduše opustil, protože hodnej Honzík se vzepřel a odletěl do Skotska na jahody. Byl to jeden z prvních šoků pro naši rodinu. Vzhledem k tomu, že sedím tady a dělám funkční medicínu, nebyl poslední. A tatínek tě chválí nebo nechválí? Táta má jednu hlášku. On jich má několik, pár jich řeknu. Jedna z nich je, když nehaním, tak chválím. Je to odpověď? Samozřejmě.
Ještě má jednu výbornou, kterou musím jako se tady podělit. Jako chirurg je taková věcná. Každé krvácení jednou skončí. No, je to založeno na jakési objektivní pravdě. Tobě zjevně skončilo v tom Skotsku, že jo? Tak. Já mi předpokládám, že ty záškuby taky zmizely. Záškuby zmizely postupně, no. Překvapivě. Překvapivě. A ten příběh měl velmi zajímavé pokračování v tom, že já jsem se dostal do úplně jiného stavu vědomí. Úplně. Prostě to bylo fascinující, kdy já jsem, Tomáš měl možnost mě ubytovat, tak jsem bydlel s ním, takže to bylo v pohodě, přispíval jsem mu nějakým způsobem ještě z toho, co mi zbylo, na nájem. A já jsem tvrdě makal na sobě, ale s radostí. Já jsem naraz si užíval trénink. Užíval jsem si fotbal. Představte si, co se stalo. Tomáš tam hrál v první lize, protože se obrovsky vypracoval, taky tam jel prakticky na jahody. Dostal se do druholigového týmu, pomohl mu postoupit do první ligy a stal se jeden z nejlepších golmanů skotské Premier League. A on mě pozval, protože jsem nic neměl, do svého klubu, abych s něma trénoval. A já, jak jsem byl totálně v euforii a na úplně jiné vlně, že už nemusím, už prostě nemusím být pod tím tlakem takovým neustálým, který jsem já na sebe vytvářel, já, tak jsem chytal famózně. Famózně. Tak dobře, že mi ten klub chtěl mi nabídl smlouvu, že tam můžu zůstat. A já v tu chvíli z této pozice vědomí, kde samozřejmě to rozhodovalo o tom, jestli dál budu moct v tom Skotsku zůstat, protože samozřejmě jsem potřeboval nějak vydělávat nějaké peníze, tak já z této úrovně vědomí jsem řekl, ne, děkuji, já svému nejlepšímu kamarádovi nechci dělat konkurenta. A vnitřně jsem si byl 100% jistý, že si najdu něco jiného. A ten příběh nekončí. Já jsem makal, trénoval, byl jsem výborný. Dneska už se dokážu pochválit. Dostal jsem se do dalšího klubu, druholigového. Před podpisem smlouvy ten klub hodili do jakési exekuce, že neplatil hráčů. Takže nabídka zmizela. Další nabídka zmizela. A to, co bych vám přál zažít, byl ten můj obrovský vnitřní klid. Protože v okamžiku, kdy se dostanete na jinou úroveň vědomí, tak vás prakticky opustí ty nereálné strachy. Teď znovu říkám ty nereálné strachy. Protože když by na mě mířilo auto, tak ten strach mě zachrání. Ale ty nereálné strachy, co když si nic nenajdu? Jo? Co když si nic nenajdu? Budu se muset vrátit domů. Tohle u mě bylo nula. To pro mě neexistovalo. Já jsem jenom s radostí trénoval a jenom jsem věřil, že všechno se děje tak, jak má a je v dobrých rukou. Totálně jsem pustil tu kontrolu. Tam byly holky, které tam přijeli na jakousi brigádu, nějaký polky, jsme se s nima seznámili, že jo, mladí, dynamický kluci, že jo. A oni neustále řešili, že si nic nenajdou. Nic si nenašli. Odletěli do Polska. A teď si představte, že se blížila doba, kdy se uzavíralo přestupový období. To znamená, že v okamžiku, kdybych si ještě 3 dny nic nenašel, tak bych velmi pravděpodobně se musel vrátit do České republiky. Dobře to říkáš. Potvrzuje to. Já byl pořád v klidu. Pořád. Teď si vemte, že jeden den před koncem toho přestupového období mi zavolal trenér z 3. ligy FC Dumbarton, kde spoluhráč Tomáše, který mě viděl, jak chytám, mu zavolal a ten trenér mě ani nechtěl vidět, protože věřil tomuto svému známému a rovnou mi poslali smlouvu. Já jsem ji podepsal
a strávil jsem tam nádherný transformační rok, kdy jsem celý tohle projel na další vlně totálního sebeuvědomování a totální vlně toho flow, zvědomování si důležitých aspektů mého bytí, mého života a třeba i toho, co bych chtěl do budoucna dělat v medicíně, protože jsem se tam věnoval hodně filozofii, věnoval jsem se tam hodně východním směrům medicíny, věnoval jsem se tam náboženství, jsme chodili do takového moderního kostela, poslouchali jsme tam v moderním tónu učení Ježíše a nepřipadlo nám to blbý, nepili jsme alkohol, prostě jeli jsme na totální vlně. Ale i tohle jednou skončí. A další, ten fascinující krok byl, že ke konci toho roku už si něco jako začalo vybírat takový jako, takovou urgenci, takový tlak na mě. Už ten fotbal mi přestával dávat smysl v té třetí lize toho Dumbartonu. Šíleně mě bolely záda, což nebyla náhoda. A dokonce jsem chytal už blbě. Až tak blbě, že mě trenér vyndal ze sestavy. A poslední takový střípek, který mě přesvědčil o tom, že je potřeba se posunout zase dál, tak bylo, že trenér si mě tak vážil, jako z hlediska toho, co jsem tam odvedl, že mě dal na poslední zápas sezóny. My jsme prohráli 4-2 a já jsem dostal gól i z nestřely na bránu. Takže totální bída, takže mě to totálně přesvědčilo o tom, že fotbal pro mě skončil. Vrátil jsem se zpátky. Nechci, aby tohle vypadalo jako absolutní sebeprezentace, ale já bych byl rád, abyste zachytili ty principy, které jsou pod tím a které vlastně vedou k tomu, proč jsme nemocní a jak se je možné uzdravit. Protože tyhle všechny principy a z tohohle všeho, co říkám, čerpám dodnes ve své ordinaci. Teď si vemte, co se stane s váma. Já jsem se vrátil domů do toho prostředí. Proto já říkám karmické prázdniny tomu, když vy vypadnete z toho svého prostředí, ve kterým jste determinováni, prostě který vás silně identifikuje s tím, s tou iluzí toho, kdo jste. A teď si vemte, že já jsem se vrátil do toho prostředí, nevěděl jsem, co teda budu dělat. A naskočily ty staré vzorce po tomhle všem, co jsem zažil. Naskočily staré vzorce. Představte si, co mi řekli. Honzo, měl bys jít dělat ortopeda. To byl nejlepší nápad, co mě napad. Takže znovu přílet do Prahy nebo Bratislavy, Olomouc, vás to vcucne a znovu najedete na tu starou kolej. Protože na pozadí vám v tuto chvíli znovu naběhne starý módus. Starý módus operandi, který vám říká: Honzo, vrátil ses do Olomouce. Tady je ten táta, ta máma. Takže to už jako nezdrhneš do Skotska a nebudeš je mít na distanc přes Skype. Takže možná bys měl dělat něco, jako kde zase ten táta jako bude spokojený. Přitom on vám to nikdy neřekne, ten táta, dělej ortopeda. Takhle to není, to si jako vytváříte vy tu iluzi. Vy si vytváříte tu iluzi toho, co byste měli dělat, aniž byste se ho třeba někdy zeptali, toho otce. Vy si vytváříte sami ten nátlak z toho, jak filtrujete jeho chování. Takže já jsem se dostal na ortopedii a to už zkrátím, protože to dopadlo podobně jako s fotbalem. Já jsem držel háky, tohle byl jsem nervózní jako hrom, objevily se záškuby. Klepaly se mi ruce, naštěstí jsem nebyl plastický chirurg, takže tam to nehrálo až takovou roli, protože na nejvýš jizva byla trošičku horší, protože my jsme na nejvýš šili rány jako mladí ortopedi a drželi ty háky, to nejde pokazit.
za mé služby nikdo neumřel, takže považuji to za vítězství. A teď vám řeknu scénku, kde jsem pochopil, stejně jako s fotbalem, že je konec. Dělal jsem takovou jednu operaci skákavého prstu. A vesmír opravdu má smysl pro humor. Skákavý prst je, že tady vám zbytní taková pochva, ve které klouže ta šlacha těch prstů. Jo? Ta šlacha, za kterou to tahá ten prst, tak ona projíždí v takové pochvě. Ta pochva zbytní a ten prst prostě takhle přeskakuje a hůř se ohýbá. A to se prostě a jednoduše otevře tady. Ta pochva se trošičku ořízne, aby to tam prostě nezavazelo té šlaše. Tak já jsem provedl tuto operaci jedné ženě. Za pár týdnů jsem byl s kamarádem v ambulanci a paní přišla na kontrolu. Přijde paní a říká, tak jdu na kontrolu, byla jsem na operaci skákavého prstu. Já už jsem si ji nepamatoval, tak jsme se podívali do záznamu. Operatér Jan Vojáček. Tak pojďte paní dál, jak to vypadá, jak to dopadlo, jak se cítíte, jak vám to funguje. A paní říká, pane doktore, nevím, nějak jako, jestli to tak má být, ale zůstalo mi to takhle. A jako, nevím, možná je brzo. Takže já jsem pochopil tuto zprávu z vesmíru, jako ona byla čitelná, jo, jako někdy jsou ty zprávy nečitelné. A představil jsem si dál sám sebe, jako ortopeda, který vyrábí lidi, kteří chodí jako po Olomouci. Takový poznávací znamení tvých pacientů. Ano. Honza Vojáček měl službu. Takže přesto, že třeba by člověk nebyl příliš bystrý na zprávy z vesmíru, tak tahle byla celkem jasná. A protože vesmír má smysl pro humor a zároveň není úplně krutý, tak mi zároveň nabídl B. On mi ukázal, že A, Honzo, vrátil ses do starých kolejí. A ty nejsou pro tebe. Je to pro tebe nevýhodné a evidentně i pro ostatní lidi. Pojď zkusit jako naladit se na takovou vlnu, kde bys třeba mohl být prospěšný. Fascinující opět věc. Volal mi kamarád, se kterým jsem hrál fotbal v Jihlavě, že se bavil se svým kamarádem, který hledá doktora na divnou kliniku. Vzhledem k tomu, že jsem věděl, že jaksi klasická medicína mi, nebo já ji nemůžu příliš nabídnout, určitě ne v operačních oborech, tak jsem uvítal nabídku jít se potkat s někým, kdo má divnou kliniku. Čtu si knihu v pendolínu, když jedu do Prahy. Ta kniha tenkrát byla Celestínské proroctví. Přijedu do Prahy a tam Filip, který založil kliniku, mi začne vyprávět o Celestínském proroctví. Opět jsem zbystřil. A v okamžiku, kdy všechno, co řekl, mi zapadlo do mého schématu toho, jak si představuju pracovat, jak jsem si tenkrát představoval pracovat s lidmi, tak jsem věděl, že jsem v pytli. Věděl jsem v tu chvíli, že jsem v pytli, protože muselo dojít k dalšímu zkratování. V Olomouci jsem měl přítelkyni. Začal jsem pracovat na ortopedii, což bylo relativně dobrý, táta mě nehanil. Čili jsem odezřel, že mě tím chválí. Dokonce jsem začal zkoušet hrát znovu fotbal. Tohle všechno jsem věděl, že budu muset postupně odseknout. A teď si vemte, že přijdete situace. Přicházím za svým šéfem oddělení ortopedie.
který se mnou počítal, aniž by věděl, jaké vyrábím pacienty, tak jsem jeho počítal jako s mladým dynamickým ortopedem do nejrůznějších studií, výzkumů, vkládal do mě naděje. Představte si, co je pro takového člověka, jako jsem byl já. Syndrom hodného chlapce. Co pro něho znamená zklamat někoho, kdo je jako otec. Tak já jsem tam přišel do té kanceláře a říkám po tom 3/4 roce, co jsem byl na ortopedii, děkuju vám velmi za vaši nabídku, ale já odcházím. Ve mně to vřelo, protože veškeré ty staré struktury, které mě tam chtěly držet, tak dostaly strašný záhul. A on mi řekl, Honzo, a kam jdeš? A teď jsem mu musel říct, že jdu na extra divnou kliniku, která pracuje s jakýmsi přístrojem. Dívá se na lidi jaksi komplexně a ten přístroj hodnotí, jaké v těle se dějí určité nerovnováhy. Takže pro šéfa ortopedické kliniky jsem mluvil španělsky. Že tento přístroj se strojil a vynalezl jeden biofyzik, který žije ve Švýcarsku a je to Rus. Tenkrát se nedivím, že mi šéf ortopedie řekl, Honzo, děláš největší chybu ve svém životě. Proti tomuhle stojíme. Proti tomuhle stojíme. Ten vesmír do poslední chvíle si vás otestuje. Protože v tom okamžiku, kdybych se poto a řekl, máte pravdu, šéfe, to byla blbost. A vrátil jsem se do toho znovu zajetého prostředí té staré identity, tak možná dnes po těch 10 letech mám skutečně roztroušenou sklerózu. A beru kortikoidy a jsem průměrný až podprůměrný ortoped. Takže takto skutečně velmi zajímavě fungují zákony vesmíru, které dneska potvrzuje kvantová fyzika. A co z toho vyplývá? Vyplývá z toho to, že v okamžiku, kdy člověk se dostane do zdravotních potíží, tak tyto všechny mechanismy jsou vygradovány na mnohem vyšší úroveň. Protože v okamžiku, když někdo chronicky onemocní, tak toto probíhá většinou léta až desetiletí, kde všechno, všechny ty vaše struktury kolem vás, veškerý váš sociální život a vaše sociální prostředí, je nastaveno a nakonfigurováno přesně podle té identity, která přivedla ten systém do projevu nemoci. Proto naprostá většina lidí se neuzdraví, protože si, i kdyby chtěla, tak si neustojí tu změnu. Neustojí si tu změnu, prostě vrátí se. Je to něco, jako kdybych já řekl tomu šéfovi, šéfe, máte pravdu, je to chyba. Tak tohle se děje každý den a já to pozoruju, tyto příběhy, protože ta moje přidaná hodnota, kterou věřím, že mám, není v tom, že jsem nejlepší doktor, nebo nejchytřejší doktor, nebo jsem sežral šalamounovo hovno, nebo jak se to říká. Ale v tom, že jsem vyslechl několik tisíc lidí ve své ordinaci, zároveň díky metodologii funkční medicíny jsem nějakým způsobem je proměřil, co se děje s jejich tělem, co se děje na úrovni těch důležitých fyziologických procesů. A snažili jsme se s tím klientem pochopit jeho obranné mechanismy, snažili jsme se pochopit, co mu brání se změnit a v okamžiku, kdy už měl tu vůli se změnit a věděl, co změnit, protože to není tak jednoduché prohlédnout, tak jestli si to ustál, tu změnu. A tady opravdu se nedá říci, že ten, kdo na to nepřišel, kdo na to ještě nepřišel, takže to je jeho vina, že se snaží málo. V okamžiku, kdy se dostanete na jinou úroveň vědomí a
já jsem si tady tohle ještě, řekněme, znovu nějakým způsobem nakultivoval ve tmě. Protože v okamžiku, kdy samozřejmě to společenské pole vás vtahuje stále do té hry, vemte si, že mě teďka vtahuje hra na funkčního lékaře, který je v oblibě. Volají mu lidi, mají o něho zájem a nesmí je zklamat. Chtějí, aby přednášel, chtějí, aby šel do médií. A teď si vemte, že znovu vám ten vesmír připraví další hru. Další hru. Protože vy už si myslíte, že to máte. V okamžiku, kdy si myslíte, že to máte, tak jste v pytli. A dostanete další facku. Krach. Lidi k vám nechodí. Onemocníte. Cokoliv. A vy si myslíte, že jste to měli. Vždyť je to jasný. Mám to. Takže proto mám tu možnost a to štěstí, že vlastně se snažím jak si tomu předcházet, pořád být jako o krok napřed. Takže v okamžiku, kdy jsem ucítil, že je pro mě správné jít do tmy, no tak jsem tam šel. Protože to je další obrovská pecka pro mysl a ego. Vemte si, že naše ego a naše mysl je velmi dominantně krmena vizuálníma informacema. Dneska je obrovská nabídka vizuálních informací. Média, televize, mobily, to všechno strhává naši pozornost a krmí naši mysl, která se tomu musí přizpůsobit. Já když spolupracuju s jedním inženýrem, který se venuje takovým mapám EEG, tak já už jsem mu tam přestal posílat lidi, protože každý člověk, který se od něho vrátil s diagnostikou EEG, tak vykazoval známky úzkosti až deprese. Já jsem to těm lidem nemohl říkat furt dokola. To byl člověk, který ke mně přišel, že má jednou za měsíc angínu a já jsem mu měl říct, že je v totální úzkosti. Ale skutečně ty známky toho mozku vykazovaly úzkost, obrovskou úzkost. A přetížení. A lidé mi často říkají, že nedokáží zastavit svoji mysl. Představte si mysl jako obrovskou řeku. Jako řeku, která plyne a není to opravdu potůček. A to ještě my muži máme štěstí, že nemáme tolik estrogenů. Protože ženám se, pokud my máme Dunaj, tak ženy s estrogenem mají, co je víc než Dunaj. Amazonka. Tak si vemte 10 amazonek. Toto dělá estrogen s mozkem ženy. Protože žena tohle má v popisu práce, musí všechno sledovat, detaily, tohle. Jo, pořád. Ruce jedou, hlava jede. Jsem dělal přednášku o rozdílech mužů a žen a o zdraví mužů a žen v 21. století. 90 nebo 70% mozkové aktivity u muže v klidu klesá. U ženy v klidu je 90% mozkových center zapnutých. Žena nedokáže vypnout hlavu. Fyziologicky to není možné. A teďka si představte, že tím proudem přiživujícím tento tok Dunaje versus 10 amazonek chcete zastavit. Zkuste to zastavit. To není možný. Není možný zastavit svoji mysl. Pokud si myslíte, že meditace je zastavení mysli, tak jste nepochopili meditaci. Meditace znamená, že já si osvojím schopnost z té řeky vystoupit, stoupnout si na břeh a dívat se, jak plyne. To je meditace. Meditace je
neidentifikování se s tím proudem řeky. A ve tmě se snažíte zastavit Dunaj. Jo. Ve tmě se snažíte zastavit Dunaj, respektive... A jo, řekni, říkáš to dobře. S tím se jenom souhlasit. Tak toto jede. Rozjíždí se Dunaj. Teď si vemte, že já jsem zvyklý fungovat ve své Dunaji. Dunaj ráno otevřu oči, Dunaj se přikrmí a jede. Procesuji obrovské množství informací, jak skrze různá média, sociální sítě, tak v práci, nebo čtením knih a tak dál. A teďka takhle rozjetá Dunaj jde do tmy. Je rozjetá a chce přikrmovat. Chce pořád přiživovat. A teďka vy se probudíte ve tmě, otevřete oči a ono to je jedno, že jste je otevřeli. Že tam je to úplně stejný, jak když máte otevřený nebo zavřený oči. Tak tohle byl další mechanismus, který dal nafrak tomu mému egu a mému rozumu. Protože mysli. Protože ona se tam samozřejmě začne nudit, že jo. Začne nudit a teďka v okamžiku, kdy vy překonáte tento systém toho neustálého puzení k tomu, jako procesovat informace, tak teprve se můžete dostat k těm hlubším otázkám toho, co je skutečně důležité pro to vaše bytí. A tam se krásně začalo dít to naladění na to, co já jsem si tam vlastně přišel odpracovat, pro co jsem si tam vlastně přišel. A fascinující bylo, že po prvních dvou dnech, kdy to byla krize, protože prostě to neutíkalo, prostě ty dny byly hrozně dlouhý, tak od třetího dne vždycky se mi zdál nějaký sen. A ten sen potom v průběhu toho dne vlastně byl důležitým tématem. Takže jsem tam měl důležité téma. Matky, otce, ženské energie, svého vnitřního já. Ale víceméně nejdominantnější tam byla ženská energie. Ženská energie. Protože tma, noc, je jinová energie. To je ženská energie. To je vlastně to, že vy ležíte, do jisté míry nejste aktivní, ale ta aktivita obrovská probíhá vevnitř. Proto má takový potíže v dnešní době v 21. století, takové potíže mají ženy. Protože ženy se přepolovaly, byly přepolovány na mužskou energii. A mužská energie je aktivní energie, je to den. Je to dynamika, aktivita, činnost, výkon, výsledky. To není vina žen, za to si můžeme my muži z části, protože jsme tak dlouho šlapali po ženách, až oni uchopili, dostali tu možnost uchopit svoji mužskou část a začali nás válcovat. Ono to vypadá, že to tak není. Ono to vypadá, že ženy méně vydělávají. V průměru ano. Ono to vypadá, že ženy nemají do jisté míry stejné práva jako muži. Jako z hlediska postavení v práci a tak dále. Ono do jisté míry je to takový záchvěv té mužské energii udržet ty ženy pod kontrolou. Jenomže to, co se děje, je, že ženy nám to chtějí tak moc nevědomně vrátit. To, že jsme po nich takovou dobu šlapali. Že prostě a jednoduše vyndali z toho svého vnitřního nastavení toho muže, toho bojovníka, toho válečníka, toho lovce a dali ho před sebe. Dali ho před tu svoji ženskou část. A tu svoji ženskou část někam na chviličku zatlačili. Proto má takový množství žen dnes
různé typy onemocnění, hlavně autoimunitních, vyčerpání, s tím spojený únavu, emoční nestabilitu, poruchy početí, menstruační potíže, potíže s hormonálně dependentníma orgánama, jako jsou prsa, vaječníky, děloha a tak dál a tak dál. Štítná žláza je prototypická. Protože prostě a jednoduše žena s tím válečníkem před sebou nemůže zůstat být zdravá. Není to možný. Protože ten válečník ji prostě utahá. Utahá ji. Snaží se ve všech aspektech se vlastně vyrovnat či přemoci toho muže. A to nakonec se obrátí proti ní, protože se vyčerpá a díky tomu vyčerpání a přetížení takzvaného autonomního nervového systému to ovlivní její hormonální systém a její imunitní systém a pod těmito systémy jsou všechny nemoci. A pro mě bylo fascinující, že já v té tmě jsem si tam šel vlastně, což jsem nevěděl původně, zpracovat svoji ženskou energii, protože my všichni v sobě máme skutečně obě ty polarity. A mně se líbí pan psycholog Marek Herman, já ho mám rád. Líbí se mi jeho názory, líbí se mi jeho knížky, jsou nohama na zemi. A z těch směrů výchovných a polaritních mužů, žen se mi prostě líbí. A on hovoří o tom, že de facto ten poměr mužsko-ženských principů za zdravých okolností by měl být 3:2. To není 9:1. Ten rozdíl není velký. Yin-yang. Jo? Tam jenom o takovýto jakoby kousek převládá ta mužská nebo ženská energie. A v okamžiku, kdy nemáte tyto zdravé části v sobě vyřešeny, aby byly zdravé, to znamená, abych já v sobě měl 3 zdravé části muže a 2 zdravé části ženy, a ještě jsem tam měl spokojené, hravé dítě vnitřní, které se cítí v bezpečí, tak nemůžu ve svém životě zůstat spokojený. A kdo determinuje tyto části? Kdo determinuje tyto části? Jako předobraz. Otec a matka. A průběh mé výchovy. Hezky o tom píše pan doktor Chvála a paní psycholožka Trapková, například v knize Rodinná terapie psychosomatických poruch. Nádherně, systém sociální dělohy. Takže v tomto módu já jsem zjistil, že díky tomu, co se dělo u nás v rodině, tak mám oba tyto, všechny 3 systémy mám rozhašený, všechny 3. Nemám tam zdravého muže. Ten, který má mému systému vládnout. Ten, který má určovat řád a být oporou svým ženám a sobě. Že tam nemám zdravou ženu. Ta, která je správně zasazená do tohoto systému. Že tam nemám dítě, který je spokojený a hravý, ale že tam mám dítě sklíčený. Tak tohle jsem zjistil v té tmě a bylo fascinující, že mě pomohlo to uzdravit tu moji jednu část, což byla ta ženská část, protože tma a ten pobyt v té tmě je vlastně lůno, jako kdybyste se vrátili do lůna své matky a znovu jste se narodili. To bylo fascinující, že skutečně v té tmě se de facto začnete cítit jako zpátky v té děloze té matky a jako kdybyste to tam znovu přenastavili, ten systém, a vyšli jste jako někdo nový. Jako kdybyste se znovu zrodili. A to, co jsem pak zažil, znovu jako LSD, protože skutečně, když vyjdete z té tmy, tak to, co zažijete, ta euforie, v okamžiku, kdy máte tak množství melatoninu naskládaného v hlavě, v těle, který jenom čeká na ten paprsek toho světla, aby to přeměnil na serotonin, tak to je taková raketa, že skutečně LSD nepotřebujete. Takže vyjdete a teďka ty barvy, to jsem vyšel ven a jenom prostě se díváte a kocháte tím okolím. A tak jako LSD to vyprchá. A pak jsem se vrátil zpátky domů
A řeknu vám další fascinující věc, která se s tím pojila. Emička, moje dcera, naše dcera, která měla před 2 týdny 2 roky, tak před rokem, když měla rok, skoro přesně na svoje roční narozeniny začala v noci kašlat. Takový suchý, neproduktivní kašel. Každou noc jí to dráždilo a trápilo. My jsme zkoušeli homeopatii, zkoušeli jsme nějaké věci. Všichni mi říkali, ať jdu k doktorovi. Říkám, já jsem doktor. Oni mi říkali, běž k normálnímu doktorovi. Nešel jsem, protože jsem věděl, co by mi řekl. Je to nějaká forma astma. Tady máš kortikoidy. Vzhledem k tomu, že jsem tak nějak věděl, tušil, že se toto bude dít, tak jsem tam nešel. Protože Emička jinak byla čilá, nic nenaodpovídalo tomu, že by měla nějaký vážnější problém. 3 měsíce kašlala. Ona se narodila v únoru, já jsem pak v květnu šel do tmy. Vrátil jsem se ze tmy, kdy můj mozek byl ještě stále v módu resetu, moje ego bylo stále v módu resetu, šoku, a tím pádem se mi dařilo lépe fungovat z pozice srdce a otevřenosti a právě té odvahy ukázat svoji zranitelnost, více se otevřít. Zpracoval jsem si tu ženskou stránku věci a pochopil jsem, že díky tomu teprve můžu hluboce uznat ženu. Protože můj systém jsem zjistil díky tomu, jak jsem byl vychován, tak neuznával na hluboké úrovni ženu. Nebyl schopen s ní navázat hluboký vztah. A já jsem zjistil po tom pobytu ve tmě, že toho jsem schopen. Přijel jsem domů a s tímto otevřeným srdcem jsem tohle začal sdílet s mojí ženou. Ta samozřejmě úplně rozkvetla a já jsem zjistil, že skutečně, když rozkvete žena, tak teprve pomůže, aby jsem se skutečně stal opravdovým mužem. A představte si tu věc, že ona díky tomu mému otevření se otevřela taky. A řekla mi, že už několik měsíců dusí v sobě to, že si myslí, že není dost dobrá matka. Proč? Protože já všude hovořím o tom, jak by matka dobrá měla fungovat. Že by měla být s dítětem, že by neměla utíkat do práce a že do 2 let a že ona miluje jógu a že má tendenci prostě a jednoduše si plnit tento sen a tuto svoji vášni v jógovně, v józe a že má pocit, že tím utíká díky těmto mým názorům od Emičky. A ona toto v sobě několik měsíců dusila, protože měla pocit, že mi to nemůže říct. Já jsem vytvářel dojem díky své uzavřenosti a ne hlubokému propojení se svojí ženou, jsem vytvářel pocit, že mi to nemůže říct. A v okamžiku, kdy se tento modus změnil a ona to otevřela, tu noc Emma nezakašlala. Tu noc Emma nezakašlala. Takhle to funguje. Takhle funguje symbiotická vazba dítěte na matku. A my všichni jsme v tom hráli roli. Ne, že to byla vina Šárky, že nebyla schopna to otevřít, že to v sobě dusila. Ne, já jsem v tom hrál úplně stejnou roli. Proto hledat viníky v takovýchto situacích nemá smysl. My máme tendenci obviňovat svoje rodiče za to, že ve mně vypěstovali syndrom hodného chlapce, perfekcionistu, který žije v módu podmanění, to znamená, já jsem měl od mámy módus podmanění, to znamená dělat všechno na úkor sebe a perfekcionistu, to znamená nikdy není nic dost dobrý. A s tímto
jsem žil. A teďka můžeme říci, je to špatně? Je to špatně? Je to vina teda mých rodičů, že jsem se trápil? V okamžiku, kdy se posunete na další úroveň, tak vám dojde, že nic není špatně. Že všechno je v pořádku. Všechno je v pořádku. Všechno, včetně nemocí, včetně koronavirů. Všechno, že je v pořádku. A že jediné, co my můžeme ze své pozice, je reagovat na to, co se děje. Vybrat si do jisté míry, no vybrat, prostě reagovat. A mě v tomto módu došlo i v té tmě z hlediska toho napojení se na svoje srdce a vděčnost, protože se obrovsky ve vás vyvine pocit vděčnosti. Vděčnosti za všechno. I za utrpení. Vděčnost za život. Vděčnost za svůj rodinný systém. Za to, že i oni trpí. Že naše babičky a dědečci trpěli. A že díky tomu předali tento mechanismus svým dětem, mým rodičům. A že moje máma nemohla jinak. Že můj táta nemůže jinak. A v tomto módu se vám začíná rozpouštět sama ta identita toho starého já, té iluze. Lidé často hovoří o odpuštění. O odpuštění. Že se snaží, strašně se snaží odpustit. Protože všichni hovoří o tom, že když odpustí, tak se určitě uzdraví. Nebo už nebudou trpět. Jenomže jak chcete hlavou odpustit? Hlavou nejde odpustit. Jediný, kdo má patent a nástroj na odpuštění, je naše srdce. Jenomže prokousat se k srdci přes hlavu a přes tu identitu a identifikaci s myšlením je obrovská dřina. Aspoň to tak vypadá nejdřív. A v okamžiku, kdy vy, zjistil jsem ve tmě dvě věci, nebo z tohohle hlediska tuto, že vděčnost plus pochopení je rovnice, která automaticky vede k odpuštění. Že odpuštění je mechanismus, pro který nemusíte nic udělat. On se stane sám. On se stane sám. Že na tom není potřeba léta pracovat. V okamžiku, kdy se dostanete do módu, kdy ze srdce jste schopni procítit vděčnost za všechno, co máte tady a teď. A s tou vděčností vzroste obrovsky energie pochopení, že nemůže být nic jinak a že nemohlo nikdy být nic jinak. Čímž pádem, že všechno, co se stalo, bylo v pořádku. A tohle, když se vám stane, tak se vám obrovsky uleví a odpuštění se stane samo. Takže z tohoto hlediska i toto mi dala tma. Máš k tomu něco? Já jsem ti chtěl poděkovat za stručnou odpověď na téma koronavirus. Mě naučil Jaroslav se nebát zabíhavého myšlení. Naprosto v pořádku. Protože tam vlastně bylo obsažené všecko v tom tvým příběhu a děkuju za tohle sdílení toho příběhu, kde se tam vlastně ukazuje, čím jsi prošel, abys to pochopil a co to vlastně ovlivňuje. Samozřejmě lidi mají rádi návody, jak to udělat, asi se tě ptá každý, jak to mám udělat.
Ale... Já ho mám. Máš návod. No tak teďka jsi ho v podstatě řekl, že jo? Je to to se rozhodnout. I tak se vlastně jmenuje tohle setkání. V první řadě si myslím, že to je to rozhodnutí, že opravdu jako to chceš změnit. A já bych tomu řekl, dokolika máme čas? Uvidíme, dokolika máte čas. Až tady nikdo nebude, to znamená, že už nemáme čas. A pak se můžeme zeptat pana profesora Raka, co to je čas. A ano. Můžeme pokračovat. Honzo, máme ještě čas? Máme. Často se mě lidé ptají právě na to rozhodnutí. A stejně tak jako odpuštění je do jisté míry automatický mechanismus. Díky vytvoření určitých podmínek a přeladění se na úroveň vděčnosti a pochopení na hlubší úrovni, než je rozum, protože jeden z vynikajících obranných mechanismů je racionalizace. Racionalizace ta vám hodí vidle do všeho. Jo, dokáže vymyslet úžasnou teorii, proč to nejde, a v klidu na ní zůstat. Dokáže si obhájit všechno, že už já už jsem zkusil všechno. Za mnou chodí lidé a říkají, pane doktore, já jsem tady, ale nedávám tomu moc šanci, protože jsem zkusil všechno. Všechno jsem zkusil. A, takže z tohohle hlediska rozhodnutí, to hluboký vnitřní rozhodnutí, se stane samo. Jenom je dobré jít naproti vědomě vytvořením specifických podmínek. A ty specifické podmínky jsou dvojího typu, z mého pohledu. Jedno je to, čím jsem si de facto do jisté míry prošel. To znamená, že jsem vědomě udělal krok ze zaběhlých kolejí. Vědomý krok ustoupení mimo rámec nastavení. Starého nastavení, které je diktováno tou starou strukturou iluzí toho, té minulosti a té identity mého vlastního já. To je jedna cesta. A druhá cesta je otázka, kterou jsem nedávno sdílel na sociálních sítích. Jak moc potřebujete trpět, abyste se změnili? Tam skutečně ta míra toho utrpení. A lidé se bojí trpět. Nám nikdo nedal návod na život. Jo, v okamžiku, kdy se tak nějak jako rozhodujeme o tom, že se teda vtělíme do nějakého těla, vybereme si nějakou rodinu, nějaký rodinný systém, já jsem si vybral tady vojáčkovi, že jo, protože vypadali, že mají dobrou kondici, že jo, nějakou inteligenci, kvalitní geny, jak vždycky říkal můj táta, další hláška, to se ti to chytá první liga s takovýma genama. To máš zadarmo. Jenom abyste viděli, jako, co se zhruba dělo u nás za věty. Takže nám nikdo nedal návod. Protože respektive možná nám ho dal a my jsme ho zapomněli, což je ta hra na to zapomnění, o kterém hezky hovoří Jaroslav při těch svých vystoupeních, čtyřech dohodách a tak dále, páté dohodě a dalších. To znamená, je to ta hra na to zapomnění, kde jsme zapomněli to, že součástí života a vývoje je utrpení. Protože prostě a jednoduše z pohledu kvantové fyziky je to jedna z možností. Ta možnost tady reálně existuje, že se budeme trápit. Že se budeme trápit na úrovni mentální, na úrovni psychické, emoční, pocitové. Že se budeme trápit s nemocema. Protože to tělo, já to vezmu, to bude důležitý určitě. Z pohledu kvantové fyziky, Honzo, co? To bylo zajímavý, kdo volá, ale necháme to být. Určitá synchronicita, nevadí, necháme to. To znamená, že my se bojíme trpět. My se bojíme prostě a jednoduše utrpení. Máme z něho strach.
A nechápeme, že vlastně utrpení a bolest je nejvyšší forma učení. Je to podobné jako zranitelnost jde s odvahou dohromady. Tak utrpení jde ruku v ruce se změnou. Jenomže v okamžiku, kdy se bojíte utrpení, tak se bojíte změny. Když se bojíte trpět, tak se bojíte změny. Když si nedovolíte trpět, skutečně nedovolíte trpět, tak se nemůžete změnit. Takže možná to neříkám úplně jasně a zároveň doufám, že ano. To je takové to paradoxní, že? Takže skutečně existují, pokud bych měl dát návod, tak vám dávám tento návod. Buď okamžitě udělejte krok bokem a jestli jste chtěli jet autem, tak ho nechte tady a jďte metrem domů. Přijďte si zítra pro auto. Nebo si dovolte víc trpět. Dovolte si víc trpět a počkejte. A já vám garantuju, že se změníte. Mm-hmm. Jo, to se mně líbilo. Vyznělo to tak, že čím víc se bojím trpět, tím víc trpím. Ano. Je to tak? Jsou určité paradoxy, které nám vlastně vytváří určité smyčky, určité zaciklení, určitou spirálu, na které prostě a jednoduše jdeme stále níž. Hmm? A to je i ta hra, že znáte určité ty příběhy. A pojďme si dát opravdu, pojďme si zafixovat nějaký chronos tady. Protože existují dva druhy času z určitého úhlu pohledu, pokud Honzo dovolí, že bychom pouvažovali, že by mohl čas existovat. Jo? Na duben si nech to... Je to jedna z možností. Nech si na duben to, že to vyvrátíš. Dejme si, protože existují dva druhy času z určitého úhlu pohledu, chronos, což jsou tady ty čísla. Chronos je více typický pro muže. My máme rádi řád, strukturu a chronos. A ženy žijí více v kairosu, proto se většinou muži a ženy nemají šanci potkat. Protože kairos je čas přítomnosti. Je to čas přítomného okamžiku. Je to proud, který se odehrává uvnitř. To je ta ženská energie, kterou jsem nakousl, že ženská energie je, že navenek se toho moc neděje a uvnitř to vře. Už padáš do těch dvou pětin. Ano. Takže zafixujeme si chronos. Říkají kolik? Půl hodiny? Do půl desáté. Do půl desáté. Je to pro vás v pohodě? Do půl desáté. V půl desáté. Neusínej ještě. Ne, do půl desáté. Musíme to zafixovat, protože je opravdu já jako muž, který stimuluje svůj chronos, tak. A žena doma, která stimuluje svůj kairos, to není sexuální hra, jo, tohle. Tak bych rád, aby se to potkalo hezky. Prosím tě, mám otázku, ano. K těm dvou cestám. Ty jsi říkal ten krok bokem, anebo trpět pořádně. Mm-hmm. Ten terminus, který se mě moc líbí a těžko si ho pamatuju, ale vím, že to začíná pěkně jako serendipity. Serendipity, mm-hmm. To je tvůj nějaký jako... Ne, to není můj v žádném případě. To existuje? To existuje, ale není můj. S tím mě seznámil sociolog, psycholog, jestli ho dobře tituluji, ať mi odpustí, Radvan Bach-Bouch, který vytvořil systém sociomapování a tak dále. Myslím si, že to není ani jeho výmysl, ale on mě s ním seznámil. Kde vy skutečně děláte vědomě věci jinak. A to skutečně můžou být malé věci. To je fascinující, co se vám začne dít. Já opravdu někdy schválně přejedu tramvají. Jo, já obvykle vystupuju na nějaké zastávce a já si třeba řeknu, přejedu a půjdu jinou cestou. Nebo zvolím jiný dopravní prostředek, jdu na tramvaj a skončím ve vlaku. Jo? Prostě to jsou takové jako maličkosti, které vám pomáhají
právě do jisté míry zkratovat ten starý systém. Jo, protože oni vás vlastně nutí být v určitým flow. Flow té přítomnosti a pozorujte, co se vám bude dít za synchronicity. Jak je budete vnímat, jak naráz jedete vlakem a tam někdo čte knížku, na kterou jste si nemohli vzpomenout, jak se jmenuje za Boha. Nebo tam uslyšíte rozhovor, který vám odpoví na vaši otázku. Opravdu to zažívám velmi často, jenom je dobré se v tomhle pohybovat vědomně, protože zase nás to nutí zaplouvat do těch starých kolejí, té komfortní zóny a zase vlastně jet ten automat. Protože v okamžiku, kdy my jedeme ten automat, no tak pak záleží, co ten automat má za vzorce a programy. A hezky o tom hovoří právě Bruce Lipton, že velké množství lidí v současné společnosti má v tom automatu negativní přesvědčení o sobě a o světě. A v okamžiku, kdy jedete na automat, který má určité chybné programy nebo programy, které vás vedou, oni vlastně nejsou chybné. Oni vás vlastně vedou k té změně, protože oni vás donutí trpět. A tím pádem vlastně vás nutí se probudit. Já čtu teďka nádhernou knížku pana Mellowa, jmenuje se Bdělost a ten tam nádherně mluví o tom vlastně systému probuzení. Jo, že my vlastně z velké části společnosti a v průběhu života vlastně spíme, což je vlastně de facto přeloženo ve formě toho, že žijeme na tom automatu. A mám dost blbou zprávu, že ten automat se zapojuje v okamžiku, kdy myslíme. V okamžiku, kdy myslíme a procesujeme rozumem informace, tak na pozadí běží ten automat a všechno filtruje. Všechno. To znamená, proto vlastně je potřeba tento systém zkratovat pravidelně, takzvaně, anebo teda trpět dostatečně, aby se zkratoval sám. Jo, znáte ty příběhy Klemence Kubyho, prostě vypadl z okna, zlomil si páteř, zkrát Anita Morgiani, musela sem zemřít, jo, už byla na rozpadu, na odchodu, zkrát. Já měl takovouhle klientku v ordinaci, fascinující příběh. Paní, historicky vždycky krátký vlasy, nevážila si sama sebe, nízká sebehodnota, nízká sebeláska, pro ostatní by se přetrhla, nechala po sobě šlapat, sama sebe popsala, já tady na tom světě zavazím. Takhle popíše člověk svoji existenci. Tahle paní dostala rakovinu prsu, pak dostala rakovinu vaječníku, pak dostala rakovinu žaludku. Ta už byla dostatečně urgentní na to, aby jí to přizabilo. Protože skutečně doktoři jí řekli, hele, žaludek to je pruser, jako prso, dobrý, to nějak zvládnem, vaječníky venku, toto. Žaludek to už jako, to je ostrý, jo, to je agresivní, ještě ve vašem případě, co už jste si všechno prošla, paní, to je konečná, jako nemáte moc šanci na dlouhodobý přežití, možná ani nepřežijete tu operaci, na kterou musela jít. Takže paní se zaradovala. Nebudu překážet. Protože už jaksi jí to splnilo, byla na odchodu, takže jak byla uslužná, tak si objednala pohřeb. Ona, skutečně, ona byla u mě, ale paní, objednala si pohřeb, uklidila si věci doma, naklidila byt a šla na operaci umřít. Tak to mi to popisovala. Operace proběhla, paní se probudila. První, co řekla, sakra.
zjistila, že přežila. Byl to pro ní určitý šok. Ale naraz zjistila, že něco je jinak. Totálně se jí zbystřily smysly. Viděla barvy, které nikdy neviděla. Slyšela věci, které nikdy neslyšela. Měla úplně jinou chuť, čich, všechny smysly se jí mnohonásobně zvýšila jejich citlivost. A zjistila další věc. Že se jí ten systém té její identity zkratoval. Ona se cítila, že teda na tom světě jako má nějaké svoje místo. Ona se přestala cítit nepatřičně. Ona naráz si začala to svoje bytí na tom světě užívat. Dost to odnesl manžel. Protože manžel byl jako zvyklý, že to nějak funguje, že jo? Tak jako, jak to říká Jarda Dušek, že jo, systém padajícího hovna. No tak ty flusy toxický padaly na paní a paní, jo, dej mi ještě víc flusů. A přišla jiná paní domů. A naraz začaly být věci jinak. Což vyvolalo určitou nejistotu. Byly tam určité tlaky, jestli by teda se nemohla vrátit jaksi do toho původního módu. Což jaksi nevyšlo, protože ten systém byl již dostatečně zkratován. Tahle paní dneska už pátým rokem žije a nemá jediné známky nemoci. Takto to funguje a to jsou reální příklady skutečně z mé praxe. Ta paní je fascinující, vždycky rád, jedna byla z prvních, které jsem volal, když jsem přišel ze tmy, říkám, mám to takhle. Ona říkala, já vím. Protože ona tohle zažívala, když se probudila po té operaci. Čili ona musela dostatečně trpět, aby se ten systém zkratoval. Ona se vlastně vzdala smrti. To je to, co se vracíme na začátek, že ona se vzdala smrti a vydala se jí na pospas a tím zkratovala ten systém. A nějaká vyšší vůle jí umožnila, aby se to stalo. Protože samozřejmě se to nestane u všech. Prostě občas lidé také umřou, občas se to stane. Doufám, že ne nám všem. Jednou asi, jo. Myslíš? Mm. Nevím, takže to, já bych velmi doporučoval film No Solar. Mně se moc líbí Náš domov. Existují takzvané média, já tomu věřím. Médium je, že se napojí na to vyšší informační pole a z toho stahují informace. A existuje toto brazilské médium, jmenuje se Chico Alvarez, myslím. A on stáhl z informačního pole 412 knih, že jenom prostě psal. Někdy dokonce tyto média píší jazykem, který neznají. To se taky občas děje. Tak podle jedné z těchto knih byl natočen film No Solar, Náš domov, který je o životě po životě. A ptal jsem se některých lidí, kterým věřím, že mají určité napojení, jestli to tak je. Oni říkali, že by to tak mohlo být. Tak velmi doporučuju, protože mě to hodně zasáhlo, musím říct. Protože ten film je o lékaři, který umře. A tam byla jedna fascinující věc, myšlenka, kterou prozradím. Sorry. Že on žil určitým způsobem života, který nebyl nijak úplně jako netypický, nebo že by byl nějaká svině. Normálně tak nějak jako klasicky pomáhal lidem. Byl trošičku více
zamčený v egoismu, materialismu, staral se o rodinu, měl k ním takový chladný přístup, takový jako rozumový přístup, by se dalo říct. Dostal nemoc střev, umřel na operačním sále a dostal se do něčeho, co tam popisují jako očistec. A v tom očistci, který byl takový jako nechutný, může se to přirovnávat jako k peklu, tak tam na něho ti lidé řvali, kteří tam byli taky v tom očistci, sebevrahu. Sebevrahu. A on říkal, já? Já nejsem sebevrah. Já jsem prostě umřel na nemoc střev. A v tom očistci procházel takovým procesem, kdy vlastně se vzdával té falešné iluze já. Kde se vzdával té falešné identity toho egoismu a materialismu. A v okamžiku, kdy jsem ho vzdal a uznal ty duchovní, duševní přesahy tohoto našeho bytí, tak se otevřelo nebe a oni ho vzali do těch vyšších sfér. Můžeme tomu věřit, nebo nemusíme, na to není odpověď, nedá se to změřit. A co tam bylo fascinující, že on potom začal zkoumat, co mysleli tím, že na něho zhřvali sebevrahu. A ten jeho učitel, který ho seznamoval s tím, co se tedy děje, jak to tedy vlastně je s tím naším životem na zemi a pak, řekněme, životem mimo naše tělo, tak on říkal, ty jsi páchal nevědomou sebevraždu. A to bylo pro mě trošku šokující. Protože věřím na synchronicity a že jsem ten film měl vidět, navíc to byl doktor a ten očistec byl nechutný. Jsem si říkal, Honzo, do jaké míry ještě stále pácháš nevědomou sebevraždu? Jestli ty jsi se náhodou znovu nechytil do určité pasti, pasti, o které jsem zde hovořil, pasti úspěšného lékaře funkční medicíny. Jestli náhodou tě znovu nedostal ten ďábel, který se o tebe pokouší. Protože co by tomu odpovídalo? Odpovídá tomu to, že se občas cítím na hovno. A říkám si, dělám to pro druhý. To je v pořádku. A pak jsem viděl tento film a říkal jsem si, Honzo, jestli ono tě zase nedohnalo to, že ty se chceš zavděčit. Jestli to zase není to podmanění té tvé mámy. Jestli zase se nesebemrskáš, protože ta tvoje kniha není dost dobrá. Skutečně tyto myšlenky mi tam chodily. Ty jsem si zpracovával, protože ta fascinující na té cestě je, že ona nekončí. Znovu se vracíme k tomu, že jestli si myslíme, že to máme, tak to nemáme. Takže z tohoto pohledu znovu revidoval jsem veškerý svůj systém, do kterého znovu zaplouvám a rozhodl jsem se, že podniknu určitou pouť. Pouť o samotě, abych to znovu zrevidoval. Protože mám takový vnitřní pocit, že jsem zase naskočil. A že přestože jaksi jsem si myslel, že už spoustu toho vím, tak jsem zjistil, že toho opět spoustu ještě nevím. A to je skutečně ten proces toho zvědomování si nevědomých procesů. A od toho potřebujete být velmi vnímaví a potřebujete k tomu mít určitou schopnost vnímat skutečně tu vnější realitu jako zrcadlo. Aby vám a svoje tělo jako zrcadlo.
svoje tělo na úrovni pocitů a životní energie. Protože životní energie skutečně osciluje neustále a podle toho, jestli máte na ní vycvičenou vnímavost, tak dokážete rozpoznat někteří dřív, někteří později, někteří pozdě, někteří nikdy, že se něco děje a že je potřeba to skutečně zrevidovat. Takže tady tohle skutečně jsou věci, které jsou těmi návody. Jsou těmi návody, kdy já jako zrcadlo velmi často používám různé typy průvodců na úrovni různých typů terapeutů, psychosomatiků, koučů, psychologů. Prostě já občas jdu za někým, aby, jak já tomu říkám, mi dal čout. Jo, protože někdy mám pocit, že lidé ke mně chodí do ordinace a snaží se mě přesvědčit o své pravdě. Jo, a já si vždycky na to jako tak hledím a říkám, tak proč tady je? V okamžiku, kdy to všechno ví, tak proč přišel za mnou? A v okamžiku, kdy já mu dávám nějaké vhledy a on mě přesvědčuje o tom, že to ne, že to už má zpracovaný a to už ne, to je dobrý, to je dobrý, to je dobrý, tak v tom okamžiku si říkám, ten člověk si ke mně přinesl znovu potvrzení toho, že je v pořádku setrvávat s těmito obranami a nezměnit se. Že to je takhle v pořádku. A ono to určitě pro toho člověka v pořádku je. Ale protože já funguji na jiné bázi, tak já, když k někomu jdu a zaplatím za to, tak já vědomně sundávám to brnění, jsem tam úplně nahej a dostávám to zleva zprava. Mám na to jednoho výborného borce, ten mi dává takovej čout. Já mu zaplatím spoustu peněz a on mě 2 hodiny drtí. Povýšil jsem to ještě na vyšší úroveň, že s ním jsem v takovém výcviku, kde to trvá 4 dny. 4 dny pekla. Jenomže to, co je tam podstatné, je, že to není peklo, který vytváří on. On má jenom schopnost mě vzít a ponořit do mýho pekla. A to je teprv škvaření se. V okamžiku, kdy tohle nejsme ochotni udělat, protože ještě netrpíme dost, tak není úplně přirozené se změnit. Jo, není to prostě přirozené. Protože, jak jsme řekli na začátku, my se změny ohromně bojíme a prostě to je náš mechanismus našeho fungování. Takže, jestli bych vám něco měl poradit ještě. Zkuste v okamžiku, kdy pracujete s někým, ať je to kdokoliv, se kterým se chcete podívat na to, co nevidíte, se kterým chcete uslyšet, co jste nevěděli a neslyšeli ještě, tak aby to vůbec mělo pro vás nějaký význam, tak pokud se rozhodnete za to dokonce platit, tak seberte všechnu odvahu, kterou máte a vyslečte se do naha. Pokud někdo ke mně jde do ordinace, ne, že přijde opravdu nahej. Je to metafora. Jako bylo by to zajímavý. Jako skutečně možná by to bylo zajímavé odhalení, protože samozřejmě zachoval bych se stejně. Vyslékl bych se také. Takže pokud je někdo... Zajímavá výzva. Tak, že... Pokud má někdo velmi... To je ta divná klinika, jo? Ano, to je ta... Používáme různé metody. Kdysi mě trošičku, jak si předskočil guru Jára, se svým odháčkováním žen. Takže skutečně znovu doporučuju Brené Brown a její TED Talk
síla zranitelnosti, protože tam hodně hovoří o studu. Stud je jedna z největších brzd vývoje, protože skoro neexistuje něco, čeho bychom se báli víc, než je stud. Je to fakt fascinující, že my se tak stydíme odhalit se. A teď si za to odhalit se můžete dát skutečně cokoliv, včetně toho, že se proběhnete na Václaváku nazí. Za to si můžete dát to, že například někomu poodhalíte svůj stín. To, co nikdy nikdo neměl vidět. Dokonce jste to znovu neměli vidět ani vy. Protože to bylo tak úspěšně vytlačeno, bylo to tak nepříjemné, že to bylo tak úspěšně vytlačeno a vytěsněno, že jste to už nikdy neměli vidět ani vy. A největší obavy, co máme, je tohle odhalit. Takže z tohoto hlediska, ač pracujete, je to takový návod na práci sami se sebou, najděte si někoho, komu budete důvěřovat, navažte s ním vztah a zahoďte brnění. Může to být kdokoliv, ale v okamžiku, kdy se vám toto jaksi z nějakých důvodů nebude dařit, tak není pravděpodobná změna, protože k tomu hlubokému rozhodnutí nedojde. Není důvod. Není to možné. A i když k tomu nedojde, tak ještě pořád můžete si šáhnout do mechanismu vděčnosti, že je to všechno v pořádku. Že prostě a jednoduše to je váš životní příběh. A tohle sebou někdy nese to takové, no tak se nemá cenu snažit. Vypěstuju si schopnost vděčnosti, takže nemusím nic dělat. Odhalovat se nemusím, protože mně je dáno celý život nosit brnění. Pak si ale nestěžujte. Zákaz stěžování. Kamarádkám, partnerům, noste tento ortel se vším všudy. I s tou nemocí, kterou to může přinést. I s tím utrpením, který to může přinést. I s tou bolestí, kterou to může přinést. Noste to. A nestěžujte si. Protože v okamžiku, kdy to je opravdová vděčnost, tak si stěžovat nebudete. Není důvod si stěžovat. Protože na hluboké úrovni je to vlastně v pořádku. A vy jste se tak rozhodli. Tak proč s tím někoho zatěžovat? V okamžiku, kdy si budete mít tendenci stěžovat, tak to není opravdová vděčnost. A v tom případě bych doporučoval tu jinou cestu, a to je cesta schození toho brnění, otevření se a podívání se tedy na to, co jsou ty nevědomé procesy, co je to, co vám může pomoci se dále vyvinout a naučit se tady na tomhle světě něco, co možná se vám bude hodit v některém z dalších životů. Takže je 9:29, což je výborný chronos. A já bych, jestli dovolíš, ty mi toho dneska hodně dovolíš. Tak ještě. Pokud by byl jeden urgentní dotaz, protože na jednu stranu jsou dopisy a dotazy jsou fajn, přišli a děkuju za ně i tady pomocí e-mailu. Dotazy jsou zajímavé někdy, protože žádný dotaz není špatně. Prostě z toho pole toho daného člověka vyplyne něco, že se na to musí zeptat. Ano, někdo dokonce už musí jít. Takže i to je urgence určitá. Někdo má urgenci odejít, někdo se zeptat. Tam je jenom někdy fascinující, že my tady o něčem hovoříme a on se na to samý zeptá.
na to, o čem se tady celou dobu bavíme. Jo? To... A mně připadá, že se mám jako přetočit o ty 2 hodiny zpátky, protože někdo mi řekne, dobře, pane doktore, tomu všemu rozumím, a teď jako proč mám tu autoimunitu? Jo, rozumíte, že tento typ dotazu, a já ho chápu, protože je to určitá urgence, že toho člověka to zaměstnává, ten jeho problém, on se s ním chce právě svěřit a má pocit, že díky tomu, že se s tím svěří, tak jednak, že se mu uleví a že teda vlastně dostane znovu ten návod, kde bohužel takto se často ptají lidé, proto se vás snažím většinu odradit k jakýmkoliv dotazům. Protože moje žena už mě čeká, Kairos, tohle. Jo, to znamená, že tímto způsobem se vám snažím odradit, protože v okamžiku, kdy se člověk tímto způsobem zeptá a každý, kdo má tuto urgenci, tak teďka mu hodím vidle do těch posledních 2 hodin, tak měl ty systémy obran zapnutý dostatečně na to, aby si z toho nevzal to, jak s tím má pracovat. Takže kdokoliv měl urgenci se na toto zeptat, tak velmi pravděpodobně prodrbal 2 hodiny a nějaký peníze. Na druhou stranu byla tady hezká hudba, takže... A hudba projde vždycky. Jo, ta se neptá. Mně se líbí tvoje prevence. Aby k tomu nedošlo, tak vlastně ten prostor na ty dotazy neudělat. Ano. Výborný. Takže vidíte, že prevence je zásadní. Ano, ano. Zbytečně pak hasit oheň, radši tak. Ho nerozdělat. Tak, tak, tak. Ale já vím, že já jsem ty otázky čet a já vím, že Honza je zahrnul do toho příběhu a do té jedné odpovědi, protože ty otázky jsou vyslané tady v tom prostoru samozřejmě, že jo? A tím pádem já vždycky to zakončuji způsobem, že, nebo vždycky, někdy. Dneska. To je serendipity. Serendipity, no, takový nějaký název. Udělej nějakou serendipitu na závěr, no. Udělej to jinak, prostě. Prostě nemá to český slovo, vymyslíme český slovo tomu nějaký lepší. Začátek je dobrý. Tak já totiž, když na konci nejsou dotazy, to znamená, že dostatečně demotivuju lidi, aby se zeptali a vyvolám... A zase nejsou, viď? A vyvolám v nich dostatečné obavy a stud se zeptat, tak vlastně odcházím s tím, že tomu všichni perfektně porozuměli. Což uspokojí aspoň trošku toho mého perfekcionistu a kritika a já odcházím spokojeně domů, protože to je ta jedna z variant, že když nejsou dotazy, tak tomu všichni rozuměli, protože pak existuje druhá varianta, že tomu nerozuměl nikdo. A tím pádem tuhle variantu nepřipouštím, protože pokud si mohu vybrat, vybírám si tu, že tomu každý rozuměl a de facto prakticky všichni, co? To bych vám ještě mohl dát takovou sugestci. Zkuste se okamžitě dostat do tranzu. Okamžitě se dostaňte do tranzu. To je takový to Jardovo, okamžitě se uklidni. Tak teďka, kdybyste se dostali do tranzu, teď, tak bych vám mohl dát určitou sugestci. A kdybych vám měl dát určitou sugestci, tak projdete těma dveřma a uděláte kvantový skok ke zdraví. Takže ti, kteří byli dostatečně teďka v tranzu, tak se po projítí těma dveřma okamžitě uzdraví. Jo, když tak mi napište. Já bych to doplnil, ano. Že kvantový skok ke zdraví by mohl ještě procházet třeba přes to občerstvení veganské. To už je zase, jo, rozumíš, to jsou podmínky. Já nevím. Ne, já jsem říkal, že by mohl, ano, je to ta možnost. Ano, já bych to udělal tak, že ti, kteří jste dostatečně takzvaně sugestibilní, to znamená, že se dokážete výborně podlehnout sugestci, čili nejste příliš ve své hlavě, zkuste okamžitě vyskočit ze své hlavy. Jo, zkuste to. Prostě neexistuje žádný váš rozum, zkuste zapomenout, že existuje váš rozum a že jste totálně teďka v tranzu. A v okamžiku, kdy se vám to teďka podařilo, tak v okamžiku, kdy projdete těma dveřma, tak se okamžitě uzdravíte. Jo, takže celou dobu ty keci byly zbytečný, protože prakticky to byla jenom taková omáčka k
k tomu, abyste prošli a uzdravili se. Jo, tady, jo, mám svého oblíbeného klienta, který se nechce uzdravit, tak teďka jsem se mu snažil tímto pomoci k tomu uzdravení. Samozřejmě, že opravdu to nechci se uzdravit, neberme jako doslova, protože skutečně všechno má nějaký svůj hlubší smysl, který není vždycky možné odhalit. A skutečně někdy nás ty potíže, které neustávají, tak nás vlastně na té cestě vedou tím správným směrem. Takže děkuji vám za pozornost. Samozřejmě, jestli jste stále ještě v tranzu, tak si kupte moji knihu. Jo, to jsou takové ty klasické sugestce. Takže prostě bez mé knihy se těžko uzdravíte. Čím jsem si teďka úplně pokazil ten kvantový skok dveřmi. No nevadí, ale zase to přinese nějakou korunu, abych živil ty krky. Takže... Korunu. Tak, teď jsem tomu tu korunu nasadil. Takže ještě jednou děkuju a budu se těšit někdy opět na viděnou. Přátelé, moc vám děkujem za to, že jste přišli, že jste tady byli s náma, že jste poslouchali. To, že jste neměli dotazy, je škoda, ale třeba příště, až tady bude pan profesor 1. dubna, zbývají tam asi poslední 4 místa, takže, nebo možná 5, tak si můžete připravit dotazy, on na ně třeba odpoví. A samozřejmě je tam připravené občerstvení pro vás, takže ho využijte. Nemusíte pospíchat domů, protože v tom mezi těmi návody si myslím, že tam docela výrazné bylo to být v klidu. Takže buďte v klidu, neděste se, nepropadejte panice, běžte do tmy nebo na pouť, zpívejte si. Tady si můžete vyzkoušet ještě nástroje muzikoterapeutické, které vás pomůžou vést k tomu klidu, abyste tam našli tu pravdu a to, co je pro vás důležité. Moc děkuju, krásný večer. Děkuji.